Dáme si novou hru. Dáme si novou hru. Už mají teďka tenhle štít. Ach, bojem s lodí. Easy, jste mě masakur... OK, tak. Nope. Výborně. Pestrobarevná zvířata. Palivo Drone Part 8 šrotů s Dolanem. Ježišmarja. Ne, jsem si vzpomněl ty dementní komiksy s Dolanem. To už jsem neviděl hodně dlouho. To je lepší začátek. Jako tahle hra není v tom smyslu, že každý run se dá vyhrát. To je jako, že některý roguelikey a roguelity máte ve stylu, jako, že každý run se dá vyhrát, pokud jste dostatečně dobrý. Tady ne, prostě tady vás ta hra semele a uprchlíky pozdravíme, za jeden dron pár 9 paliva, hele to beru teďka, proč ne, nemám drony ani party. Průzkumník Federace, jasně, jakmile se přiblížíš k místu tísňového signálu, zdraví tě civilní loď. I za odpověď na náš signál. Naše FTL navigace je nefunkční a nemůžeme nastavit kurz k nejbližšímu doku, aby ji opravili. Mohl bys nás tam dovést? Jasný, 8 šrotů, děkuju. Narazili jsme na rebely. Počkej, náhodou nejsme jako teďka dvě lodě? Nemám jo, jakože bychom bojovali dva proti jednomu, co? Ne. A začali nabíjet FTL pohon. Já vám dám FTL pohon. Zničte štít. A raketou... motor. Teda raketou, laserem motor. A nechci střílet rakety do prčic. A teď zasáhne všechno. Teď zasáhne všechno. No nic, podruhý všechno. To nedává smysl vůbec. 3 paliva, raketa a 17 šrotů. Hezké. Oši, vy dva pojďte to opravit. Asi to nejblíž. A... jak to, že má drona už? Zničíme drona a raketou to odpálíme na... štíty asi a... tak ne, no. Jasně, že se aktivuje těsně předtím, když... a ty nabíjej. Ty pojď hasit. A nebo vykašli se na to, zůstaň tady, otevřete dveře. To je marný, když ho nezničím, ten dron. Tam není kyslík ještě. Oh, 5 raket. Dron a 8 šrotů. Beru 5 raket. Oh, skáčem. No, oh. Vedle jak tadyhle. Palivo, dron a šrot. To je tohle, to jsou zavřít všechny, otevřít všechny. Au, musím dvakrát. Jo, to je chytrý. Vodu to vysálo hnedka všechno, jo. Wow. Tak to jo. A opuštěná detekuje známky života, ale hele, na lodi, já jsem to... všechny rany, co jsme teďka hráli, tak já jsem odmítal se někam naloďovat. Teď se nalodíme. 10 šrotů, tak. Tak, kódovaný signál Federace je vysílán z nedaleké planety. OK, hele, tak jo, tak výsadky jsem taky nedělal. Pošleme ho tam. Třeba si na polu. Tohle je super, jenže když já otevřu přechodový komory, dveře, tak oni stejně půjdou do jiné místnosti, že jo, takže to je tak nějak jako jedno. Pustíme to takhle, s tím, že, kdo to je, Daniela, rychle uteče. Jenže já budu za chvilku bez zbraní, má těžký laser a raketu. To by mohl teoreticky zvládnout, ne? Bez kyslíku zadrží dech. Wow, bojový dron Mark 1. No, zkusíme sem.
bojuji s lodí. To je zase tahle. Nepotřebuju využít jejich služeb, budu bojovat s jejich lodí. Bojuji bez jejich lodí. A co je tohle? Přijď, dva mengy je tady. Já štíty jdi. Ať se nám rychleji co budou štíty, tak výborně. Tak určitě nějaký FTL pohon. Já vám dám. Palivo, dron, šrot, no, jde to, jde to, mohlo to být lepší teda. Jedem na východ, má drona, jakýho máš drona, ty šmejde? Útočnýho, a raketu, vlch, okamžitě mu co nejdřív musíme zničit raketu. Jedna projde, no, sráděla. Ale, laserpal, a jenom jedničkový, ale to nevadí, máme laserpal, jej. Engu. Jdeme k Engum. Přistaneme na takovací stanici. Plošina vypadá jako nějaký druh palivové stanice, která radostně vysílá svou nabídku za rozumné ceny. Rychle přistát a doplnit palivo. Potřebujeme? Zase, že stanice nefunkční a může každým okamžikem vzplanout. Ne, vyhnout se, nepotřebuji palivo. Zvali se od stanice po krátké době několik tichých explozí způsobí, že tlakové nádrže implodují. Fuh. Nouzivý signál přichází z malé vesmírné stanice obývající neobydlenou planetu, jejich satelitní obranný systém se zbláznil. Jo, to berem, jasně, slíbíme pomoc, Engu to opraví a dostaneme dvě paliva, drone part a šrot. V tenhle moment už ta hra začíná být taková jako, že vím ty události a už je to opravdu jenom o tom minmaxování té situace, což už je jako pro mě taková ta situace, kdy ta zábavnost té hry jako začíná lehoulince klesat. Protože už neobjevuju tolik novýho. Já můžu odsaď skočit se? Až jo. Okay. Ovládání dronu za 75. No jako máme drona. To jako proč ne, že jo? Máme dva dokonce drony. Já bych prosil pěkně asi posádku nějakou. Asi vezmem Zoltána. Půjdeš k motorům. Opravit. Jsem zapomněl, že potřebuji opravovat tenhle run. Minulý run jsem absolutně nemusel opravovat. Jakmile dorazíš na monitoru, se ti rozsvítí varování. Zdá se, že nedalký pirát má pokroč. A zase ty hackeři. Proč tě můžu? Pot? Jo, protože mi to hacknul. OK. Ne, moje štíty. Palte na zbraně. Palte na štíty. Oh, ale prosím, 6 paliva, 37 šrotů, to je hezký. Na štíty potřebuji 100 pane. No, já počkám asi na obchod spíš. Pač tam můžou být zbraně třeba. A Bůh ví, kolik to bude stát. Jestli nějaký někdy najdu zase. Je možný, že vůbec žádný nenajdu. To tak bývá. Teleport, stíhačky rebelů. A zbraní mají hodně. A jdou hnedka do teleportu, no tak jo. Kam? OK. To je slavý, jedno palivo, jedna raketa. 1.1.15. To je lepší. No, prosím. Můžu obchod najít třeba, jako jeden obchod, blbej. Zase raketa do prčic. Hele, raketou naši zničíme štíty a laserem do zbraní. Ty krása, on se netrefí. Ty vole. To bolí. Oh, wow. Ale on to začíná být trošku ale nebezpečný. FTL pohon. Tři paliva, dvě rakety, 14 šrotů. Jo, beru. Táhněte. Táhněte. Wow, obchod. Ugh. Opravit. Co ještě si chci koupit? Enga. Oh, ten je naší, ty jak dělaný. Já koupím. Dobrá. A co budeme vylepšovat? Já by toho pilota, proč ne? Budu potřebovat ale energii asi, že jo, nějakou. Ty zbraně bych to chtěl udělat. To bude stát kolik? 85.
Potřebuju energii, takže prodáme i tohle parchanta, nabijeme tohle parchanta, jsme bez peněz, bez šrotů, máme nějaký zbraně, co já vím, pojďme na východ. Další sektor mantisů, děkuju, nechci, tam jsem skapal naposled, takže jedeme sem. A jo, to je super, jak to tady vypadá. Úkol je zde, šajt, takže půjdeme nahoru, dolů, vezmeme to takhle dole, spodem, sem. Jo, tady je slepá, wow, se budu muset vracet, to je hnus, a pak nahoru. Hodně, můžeme jít tudy, ok, půjdeme nahoru a pak pomoct. V lodi rozeznáš dobře známého otrokáře, pozdraví tě a nabídne ti levnou pracovní sílu. Za 25, to je slušný. Šetřil já jsem na něco, asi určitě, že jo, na štíty by to chtělo. Toho ber, to je držák, no je to rok, ten má hodně, to má 150 života, ne? Ale jako bude bojovat, no. Dobrý, bude to bojovník. No, to je slušná posádka, 7 členů posádky, no ty krásu, dobrý. Tak jdeme pomoct. Nemají teleport, to je dobrý. Přiletěl si k majáku a komžitě si detekoval pirátskou loď. Zdá se, že toto nouzové volání byla past. Tam, tam, tam. Pojďte to zkusit jenom do zbraní prvé. Jeden projde do prčic. No výborně, to už je lepší. Wow, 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 wow. Jedno palivo, drone part a 17 šrotů. No, umíte líp. Hej, hoří. Hoří nám dveře. No, šrotů mě líp, zbytek ne. Tak, dorazíš na poslední známou polohu obchodníku a zboží, začneš pátrat po ztracené lodi. Našel si trosky lodě, zdá si, že utrpěla těžké vnější poškození, ale příčinu poškození není možné určit. Většina nákladu se zdá být netknutá. Podařilo se ti zjistit původní cíl lodě. A raketa Tronparta 41 šrotu, hezké. Vezmi náklad a vydej se na původní místo určení, abys získal odměnu. Původní místo určení? What? Necháme si to pro sebe. V nákladových bednách byly převážně vojenské zásoby, vezmi si vše, co můžeš využít. To si piš, že si vezmu všechno, co můžu využít. Wow, 196 šrotů. To je hezký. Jenže teď to bude velmi nehezký. Malé výzkumné plavidlo Engu se snaží odrazit loď mantisů. Přesuneš se, abys zautočil, ale po rychlém skenu tvé lodě loď mantisů stoupí. Engové ti nabízí plány nového drona jako poděkování za tvůj včasný příjezd. Tata. Skočíme, další sektor. Pod kontrolou pirátů. Co se dá dělat? Pirátská lůza. Tak jo, obchod. Fuck. Pomůžeme civilní lodi, no. Co se dá dělat? Tak jo, mají dva drony, to je hnus, bojový, jedna, mají laserpal a tohle to je takový ten teleportační parchant, co mi tady bude házet ty šmejdy. Hele, pojďme raketou do štítů a pak laserama do, jo počkej, tohle je laserpalovej a tohle je beam, tak ten mi neublíží. To je těžký, když z pěti laserů projde jeden. A je pak hodně těžký. Na rakety peču, ty šetřím. Oni mi ve výsledku stejně nic nedělají. Aura. A, připalivo. Raketa, 45 šrotů. Yes. Kapitán nabízí, že na tvou loď nainstaluje zbraň ze svých zásob. Děkuji ti, kapitáne. Tohle že se mi líbí. Teoreticky, kdybych koupil ještě jeden zbraňovej 75-25 za kilo, tak bych mohl zapnout všechny ty lasery. Ok, to zkusíme tady. Wow. To je hodně špatný. Ok, zbraňový systém mají šajze. Jejich zbraně mi neublížejí. Ale raketa neprojde. Jo, jako zbraňový systém je těžký šajze, ale já vystřelím co? 6 laserů, jeden mi zničí, takže 5 projde. Za úžasných ideálních okolností 3 zničejí štíty a 2 projdou. Ach. Ale jo, můžeme pálit docela rychle po sobě, takže teď jim to odrovnáme relativně rychle.
Halberd paprsek. Máme takovou vesmírnou laserovou halapartnu. Ale přijmeme to, protože když tak to prodám a to bude za dalších nějakých co, 30 šrotů minimálně, si myslím. Ale to beru. Takže uděláme tohle 100 za 75. To by mělo stačit. Tím pádem, když odeberu tohle. Já nemám energii jednu. OK. A nic, koupíme. To bude stejně hodit, takže bychom to udělali takhle. Energii z motoru? Ne, nebudu brát. To bychom měli menší úhyb. Dobrá. To jo, neviditelný. OK, co to má? Laseropaly a těžký laser. Ach. To je hnus, ale. Přijde zase. Hej, hoří nám. Wow, počkej, jak to, že dostáváme takový pecky. Já ten obchod jako potřebuji docela jakože rychle. Tak co? Pomoc nejdu, to na to peču. Já si myslím, že tady bude obchod. Malou výzkumnou stanici vysílající nouzový signál, na tvé vysílání nikdo neodpovídá. Přirazíme, nebo pomoc se vyplácí? Prověřili jsme to. Stopy po velkém boji, super. Vezmeme si 41 šrotu a drone part. Oni mají docela šají ze zbraně. Teoreticky bychom mohli jít rovnou na tu podporu života. Zbraňový systém jim asi ani nepotřebuji ničit. A budeme pokračovat na podpoře života. Halo? Jak to jako... Mně přijde, že jsem tím výstřelem to opravil já? Ha! Oh, 3 paliva, 4 rakety a 25 šrotů. To se mi líbí. Ale já to vezmu, díky. To víte, že tam je. Jedem do obchodu.